Co? Jaký vidle? Tohle vám utíká. Hej, seko, pojď tady. Tohle má nějakou černou ulitu a je taky černý. A co dělají tyhle? Roděj. Co dělá tenhle? Fuj. Oni prasně na hovno. No, my už jsme měli Mimčo, ale Honza ho schodil. Tam. Honček povídá. Tati, tamhle vám trošku utíká. A jestli si všimáte? Hej. Všichni mají stejný závit na pravý straně. Vy byste našli laváka, že by tu špičku měl tady na druhé straně. Tak to je unikát. Tak ho otočíme takhle. Honzi? Zkus najít leváka! My máme sami praváky! Jo? A když Hondy najdeš? Mimino je možná pravák, ne? Má a ulitu. Kouká do foťáku. Kouká do foťáku. Tati, hele, já mám malinkýho. S ulitou? Jo. Kouká do foťáku. Je to pravák nebo levák? My máme samý leváky. Praváky? Je to na tamtu stranu. Pravák. Na tamtu? No. Tati, hele, teď on skoro zavalil v oko. Sor, tady jsi. Pak dáte do trávy, jako jasný? Levák nebo pravák? Postříkej ho. Je tohle? Jo. Nějaký flekatej. Honza, on se ten, tamhle ten černý koukal do foťáku. Tenhle. No, pojedeme do haty. A ten tady mám utíkat. Tohle bude asi bitka, nebo co? A ne. Na druhou. A dejte holka s klukem, ne? Bum. Teď spadnou. Bumbat. Co proří? Jedem! Chodí dědy, mu tady šel. Dědy. Dědy. No.